16. března 1987 vyrazila na cestu expedice Tatra kolem světa a přesně na den po 35 letech přijela do Kopřivnice stejná Tatra 815, jenže 12,5krát menší. Do Nového muzea nákladních autí přivezl její autor, modelář Marek Kaša. Marku, zdravím vás a vítám vás už podruhé v našem televizním studiu. Dobrý den, děkujem. Tváříte se veselé, usměvavě na to, že jste zrovna vlastně věnoval své auto Novému muzeu našemu. To je spíš by nějaká slza ukápnout, ne? Nie, pohodě. To auto bolo od začiatku vyrobené. Malo určené svoj cieľ, že to tu skončí, takže člověk sa s tým vyrovná už počas tej výroby. Takže nie je problém. My jsme se poprvé viděli v roce 2018, když jsme se dozvěděli, že jste vlastně začal pracovat na takovémto modelu Tatra 815, která prezentuje vlastně expedici kolem světa, která vyrazila před těmi 35 lety ze Staroměstského náměstí do světa. Ona, když se vrátila, tak už potom ale vrátila se do jiné doby a vlastně ocenění toho úspěchu toho auta vymizelo, vyšumělo v podstatě nikam. Lidé už o to neměli zájem, ale u vás naopak. No, čím vás zaujala? Čím ma zaujala? Hlavne preto, že na to každý zabudol. To je prvá vec. Druhá vec, každý zabudol na tú posádku a ľudí, ktorí okolo toho celého ako si boli, či sú to konštruktéri, alebo tí, čo to auto priamo vyrábali. Takže som sa snažil tak troška to oživiť. Myslím si, že aspoň sa to troška podarilo. To uvidí všichni návštěvníci Nového muzea, kde ta kráska vlastně je nyní umístěna. Vy jste včera prozradil, že ji nemůžete k nám přivést do studia, protože váží 9 kilo. To je 9 kilo jakého materiálu? 9 kg plastu, ale je tam aj hliník. Musel som použiť aj hliník, čiže podvozok je z hliníku, aby to vlastne unieslo svoju váhu. Ale je tam aj kúsok ocele. Vy jste prozradil, že je to váš první plastový model. Áno, je to prvý model, ktorý som vyrobil z plastu. Modelu jste ale vyrobil řádově o stovky víc asi, že? No, bolo ich nejakých 25 len zatiaľ. Tých papierových. A ty, které jste si sám vyrobil? Áno. A kolik modelů celkem jste sestavil? Tak, to máte vyčísleno? Boli aj s upravenými modelmi, je to nejakých 900 kusov. Kde je máte? No, doma. Jejda. Niektoré doma, niektoré sú u hasičov na Slovensku v Šuranoch. No a ostatné sú tu v Kopřivnici. Napadá mě myšlenka, když vlastně model je v Novém muzeu nákladních automobilů, ale to je otevřeno velmi krátce a před těmi 4-5 lety, když jste začal uvažovat o tom, že ten model tohoto autíčka postavíte, to jste netušil, že vlastně najde takové umístění? No netušil, lebo nikto ešte vtedy netušil, že to Nové muzeum vôbec nejaké bude. Takže mělo být kde? No, v tom pôvodnom starom múzeu. Jak to celé začalo? Ako to začalo? Celý príbeh začal 20 rokov dozadu. Keď deduško mi povedal, že dokud synku ja žijú, tak to auto musíš udelať. Tak som to auto urobil. No, chystali sme sa na to celých 20 rokov. Zabezpečili sa výkresy, nejaké tie fotografie, no a potom tie výsluchy tých aktérov tej výpravy a ľudí okolo toho, to prišlo až potom neskôr. Takže potom, no a samozrejme musel som sa odhodlať, nakoľko vedel som, že nebude to také jednoduché. Taky Nové Zámky, kde žijete, jsou trošku daleko od Kopřivnice. Sú, áno, bohužiaľ. Kolikrát jste vlastně přijel do Kopřivnice se inspirovat vlastně skutečným vozem? Kvôli tomuto autu som tu bol 3-krát. Celkovo. A tých telefonátov bolo strašne veľa. Ještě bych poprosila pro naše diváky, zmínil jste děduška. Děduško, ale je dědeček váš nevlastní? Je to môj adoptívny deda. Adoptivní dědeček a je to náš kopřivnický Antonín Vorst. Kde jste se dali dohromady, nebo čím vám pomáhá? Dohromady sme sa dali na Nitrianskom autosalóne v roku 1998. A bolo to všetko čiste náhodné. Teda ja som išiel, bral som tam jedno auto, samozrejme tie Tatrovky som ja
modeloval už od svojho malička, ale chýbali k tomu tie výkresy. Tak raz som sa vlastne na ten nitriansky autosalón s jedným so svojím výtvorom, ktorý je tiež túto múzeu, vybral. Niektorí členovia tej výstavy ma poslali preč, musím povedať súrovo tak, ako to je. No a zrazu niekto zakričal na mne, že helej mladej, poď sem a ukáž, co máš. No a to bol vlastne deda, tak som to tam rozbalil, povedal, to máš zle, tamto je zle, ale my ti s tým pomôžeme. Tak a tak to celé začalo. To je úžasné. Došlo to k báječnému konci. Kolik těch Tatrovek, jenom se zeptám, jste zmínil, že už je tady vícero, kolik jich tady máte? Vy máte vlastně ještě za úkol, kromě instalace nového modelu, opečovat ty, které už tady máte. Takže bude to těžká, náročná činnost? Myslím si, tá údržba nie. Kolik jich tu máte tady celkem? 9 alebo 11. Dobře. Tak, pojďme se podívat na to autíčko. Teď už jsme se dostali k tomu, jak vlastně vzniklo, kde vznikl ten nápad a jak potom to šlo krok za krokem. Jak si vybavujete ty 4 roky? Nebo vlastně, co jste dělal ty 4 roky? Možná bude stačit, když připomenu před těmi 3 lety, když jsme spolu mluvili naposled, tak jste zmínil, že to auto má 6600 součástek. Dneska to číslo je jiné. Dneska je to číslo 10115. Jak jste to počítal? No, za každý deň som písal počet vyrobených súčiastok. A zapisoval do notesa. Je tak. Jak to vzniká? Jak vypadá váš den? Vy neděláte to celý den, chodíte do práce? Nie, jasné. A večer, keď prídem domov a ešte mám nejaký ten zostatok energie, tak aspoň na nejakú hodinku si k tomu sadnem. Máte dílnu doma? Mám dielňu doma, takú maličku, v rodinnom dome, takú malú izbu. Tak toho modelář toho zase moc nepotřebuje, i když na velké auto. Co to znamená, že jste vlastně, jak vypadá ten modelářský den? Vy si postupně vyberete součástku, na které začnete pracovat, brousit, kreslit, nebo jak? Já nevím. No, presne tak. Jak z kusu plastu vzniknou dvířka? Treba si to všetko premerať, v hlave premietnúť, takzvanom takom 3D, aby to celé vypadalo tak, ako má. Myslím si, že u toho auta sa to výborne podarilo. Potom sa to treba nakresliť, orezať alebo vyrezať, pozohýbať a to tak ďalej. Nakoupíte nějaké plastové desky, nebo jsou nějaké... Áno, je to z obrovských tabul, je to 2x1 meter rozmeru ako tabul. Nejsou tam použité žádné předpřipravené díly, které se třeba pak musí dodělat. Všechno je... Nie, všetko je ručne vyrobené. Autorská tvorba ručně vyrobená. Tak, my jsme ji viděli v bílé barvě. Tatrovku před těmi 3 lety, teď už je krásně barevná, má úplně všechno. Má spoustu dalších funkcí, které bohužel návštěvníci nemohou vyzkoušet, neboť model je velmi, velmi křehký a navíc je ukryt pod skleněnou vitrínou, takže nebude možno vidět, co všechno ten model umí. Tak nám to teď musíte prozradit. Tak také veci ako napríklad vzduchové pruženie zadných náprav. Sú tam všetky dvere pootvárateľné, kabína je sklápateľná, slnečné clony sú sklápateľné, pružia sedačky, dajú sa aj pozdĺžne nastaviť. Je tam sklápateľné lôžko, sklápateľné operadlá sedadiel, skrinky otvárateľné niektoré, záclonky fungujú, je tam toho veľmi veľa, aj stan je postaviteľný. A to ale ani není vidět. I kdyby člověk se snažil nějakým způsobem vniknout do té vnitřní kabiny, tak ani všechny tyhle ty drobnosti a detaily nejsou vidět, ale jsou tam. Jsou. Jakým způsobem jste řešil elektřinu, svícení? Tu som čiastočne robil svojpomocne, až som našiel jedného šikovného chlapca, ktorý mi vyrobil vlastne modul na tie majáčiky. To znamená, že všetko ostatné som si robil sám. To auto ve skutečnosti je dlouhé 10 metrů. Jakým způsobem jste vlastně převedl ten přepočet a vlastně jak jste přišel na to zajímavé měřítko 12,5? Mierka
je 12,5 preto, aby bola aj tá originálna. Čiže žiadny iný model sa v mierke 1:12,5 nerobí. A nikto také neurobil. To originální velké auto měří 10 metrů, to vaše měří 80 cm na délku. Měřítko je 12,5. Velmi zvláštní. Jak jste k němu došel? A jak jste to celé vlastně zmenšil? No celé som to zmenšil tak, že som to celé vydelil, čiže každá súčiastka sa musí vydeliť tými 12,5. A samozrejme to originálne auto musí mať aj originálnu mierku. Takže som sa snažil dať ho do takej mierky, aby to vyniklo vlastne. Takže žádný jiný model na světě není vytvořený 12,5krát menší než jeho skutečný protějšek. Pouze naše Tatra 815 GTX, jestli se nepletu. GTC. Tak. Váží 9 kg. Jakým způsobem jste tedy celý ten stroj převážel? To bylo celé jako zo všetkého najťažšie. A to dneska jsme viděli, že při té instalaci to bylo hodně ošemetné. Tady se člověk bál o každé nevyvážení. To mi robilo najväčšie starosti, pretože auto je dosť krehké. To auto sa robilo priamo podľa výkresov, ako ozajstné auto. To znamená, že sa nemôže chytiť za nadstavbu, lebo tá by sa otrhla. Čiže auto... U čeho jste vlastně začínal? S podvozkom som začal. S podvozkom jste začal. Tak, to stěhování teda? To sťahovanie... Jste na to speciální krabici? To je špeciálna krabica a špeciálny prípravok, čím sa to auto mohlo nadvihnúť. To byla ten Motous? Nebo co jsem to viděla? A ten U-profil, s ktorým to auto sa dá vytiahnuť. Samozřejmě s několika dalšími pomocníky. Áno. Předpokládám. Poslední úpravy, co to znamenalo? Jak dlouho vlastně čekalo na odvoz? Nebo to bylo až do poslední vteřiny? Auto nečekalo na odvoz. Auto bolo robené do poslednej minúty. Takže ten datum 18. března byl zavazující. Áno, áno. To sme si povedali, že na to výročie tých 35 rokov, ako bolo by to pekné. To auto malo byť hotové už 2 roky dozadu. A tých termínov odovzdania bolo niekoľko. Posledný termín sme mali na otvorenie múzea, čo tak tiež nevyšlo. Co kdyby to nevyšlo dneska? Tak by to čekal dalších 5 rokov na to 40. výročie. Ale to já musím prozradit, že vy už máte připravený další model. Tak to už byste potom musel pokřtít 2 auta najednou. No, zatiaľ sú len úvahy a uvidíme, že čo vymyslíme. Ešte máme niekoľko s dedou, máme niekoľko vybratých aut, čo by sme mohli spraviť, takže uvidíme, niečo si vyberieme. Bude potřebovat nějakou péči ten model, když je teď vlastně jakoby úplně vzduchotěsně takřka uzavřen za sklem? To je tá otázka, na ktorú neviem odpovedať. Ja som zvedavý aj ja. Uvidíme. Časom uvidíme. Mně napadlo, že by třeba kurátoři mohli chodit a pravidelně co měsíc otevřít tu kabinu, aby lidé věděli i ten motor vevnitř a všechny ty další udělátka. Součástí toho obrovského modelu je taková malilinkatá babeta, která dnes zaujala všechny průchozí návštěvníky. Jak dlouho jste si hrál s babetou? Babeta dlho netrvala. Najprv som si musel nájsť nejakú babetu originál. A co to je vlastně za babetu? To je babeta typ 210. Ona patří k tomu modelu, k té Tatrovce? Patrí to k tomu autu. Jedna zaujímavosť je s tou babetou, že najprv sa mi dostala informácia, že tá babeta je žltá, alebo bola žltá. Ja som ju nastriekal na žlto. A potom som sa časom dozvedel, že ona bola strieborná, tak som ju musel znova rozobrať a musel som ju znova prestriekať na strieborno. Tak aspoň proto možná je o ní takový veľký zájem. Ešte šťastie, že celý ten model je spravený tak, že on sa dá rozobrať. To znamená, že celé to auto drží pokope 300 skrutiek, ktoré potom, keď sa odstránia, to auto sa dá až na skelet úplne celé rozobrať. Vrátanie tej babety. Ale to se nemusí dělat zatím. Dúfam, že nie. Snad nikdy. Dúfam. Kolik času jste u toho strávil?
výroby. Máte spočteno, když víte, že to má 10 000 dílků, ano, tak to se dá samozřejmě zapsat. Kolik času to se dá vyčíslit? Hodín je tam niečo cez 2000 hodín a 4 roky života. Dá se vyčíslit i cena toho autíčka, toho modelu? Cena toho auta, ťažko povedať. Je nevyčísliteľná. S tím naprosto souhlasím a myslím si, že to je výzva i pro všechny naše diváky a další posluchače, aby se na tento úžasný model Marka Kaši, modeláře z Nových Zámků, přišli do našeho nového muzea podívat. Marku, vám přeji spoustu invence a krásné práce, hlavně žádný třes v rukou, abyste mohli vyrobit ještě další naše Tatrovky. Hezký den. Ďakujem pekne. Dovidenia.